Čečíně, vole. Ale že jo, vole. Já nevím, úplně do prdele, vole. Znova vidíme. Tak, a předávat tři nejlepší jezdci. Tak, jdeme na to. Prvním z nich je Kamil Nikliborc, který dostane opět zahřívačku. Nazar! Čeku, vole. Opět 30 vteřin pro tohle jezdce, aby se zahřál, aby zahřál motorku. Aby vše bylo v provozní teplotě. No a tady už bude pitová umetu z těch prvních pětí. Každý nějakou medaily, něco si z toho urvá. Kdo nechce být čtvrtý? Já, to bude, to bude. Tak jdem na to. Já si ho odpálím. Poleta připravená, časový na taky. Kamile, je to tvoje. 3, 2, 1, go! Tak, Kamil Nikliborc. Startovní číslo 30 ze třetího místa postoupil do finále. Uvidíme, co z toho bude. Jestli to bude metra nebo ne. Takže páně nesmí udělat chybu, protože dneska moc nechybujeme. Takže chceme vidět čistou jízdu, vyrovnanou. Zastoupené všechny kategorie. Myslím, že Kamil hodně vydělá na těch předkách, to se tak dívá tak na první pohled. Strašně záleží taky na setupu motorky, protože třeba sporták to chce hrovat celé překopané, vůbec ty předky nefungovaly, změnil si úhel předních klovičů a začalo to fungovat. Krásný náskok, takže... Thank you.
šťáku za tohle trik. Nádhera. Ještě jednou, Kamil Nikliborc. Jo, finálová jízda a bonusový trik za námi, což znamená, že my se vrhneme na poslední dva jezdce, které máme před náma. Takhle vypadá tenhle kvíšák z Polska. No a...